Dámy a pánové, mým dalším hostem je Roman Štabrňák. Roman Štabrňák je můj milý kolega herec, ale nejen herec, ale my spolu ještě hrajeme v Šíleně smutný princezně a v Saxáně. A abyste měli představu, tak předevčírem jsme měli dvě představení Šíleně smutný princezny, předevčírem dvě představení Saxány. A dneska jsme tady, dlouho jsme spolu s Romanem nebyli tolik hodin jako teď, takže dá se říct, že co jsme mohli, jsme si řekli. A teď máme šťastný moment, kdy si můžeme říct další věci, jenom nevíme, co by to tak mohlo být. Protože jsme spolu strávili celý dny v divadle, v šatně, kde jsme si některé věci už říkali znouze po druhý. Co bys navrhoval, že bychom si tady řekli, Romane? Co by tě zajímalo? No, ale druhá... Pardon, já bych se domů napil, promiň. Tak počkej, to já tě na tohle, paní Rotrovina, to se nesmí znát, to je svatý. A děkuji. To vám předám. Díky. Tady ti naleju. Děkuju. No, tak druhá pravda je, že mě napadlo v tom zoufalství, po tom, co jsme si řekli víc, než jsme věděli, že jedna z mála věcí, kterou jsme neprobírali, je, že Roman Štabrňák totiž je herec, on takhle, to je takový robotický člověk. Roman Štabrňák hraje v divadle, hraje v televizi, v seriálech, ne, ve filmech, všechno možný. Tam málo ve filmech. To je jedno, vaří. No, to je v podstatě jako v rámci přežití, protože moje paní nevaří vám. No, my jsou s mojí paní velkou kamarádky. Ano. No, ale Roman ještě vaří, pak se stará o zvířátka. Ten jeho rozvrh, jako když to někdy přeříká, tak jste unavený, jenom když to vyjmenuje. A do toho je ještě kouzelník. Jo? No to se ukazuje třeba v tom představení Saxana, který s Honzou hrajeme, že jo? No tak on tam byl vlastně hlavní iniciátor kouzelnický, on tam vymýšlel řadu těch kouzel, nebo organizoval realizaci těch kouzel a tak dále, to je pravda. A on tady už byl jednou hostem a dělal kouzlo, kdy já byl v bedně. Jsem ho poprosil, že už bych to nerad někdy opakoval, protože to je velmi nepříjemný kouzlo, hlavně pro toho, kdo je v bedně teda. Kouzelník dělá takhle a to. No, vyšlo to, krásný. Ale vyšlo to. Nicméně to kouzelnictví je jednou zajímavý, protože kouzelník se dostane na štace, kam se herec ani zpěvák nedostanou, si myslím. To, a občas, když o tom Roman promluví, tak je to něco úchvatného, protože to jsou klidně i malý firemní akce nebo nějaký malý místa. Nebo obce nebo mají obce. Výročí nějaký 600 let a to člověk nemá vůbec ani ponětí, že taková obec existuje, přijede tam. Teď je tam asi 16 domečků, já říkám, to je celý, a oni říkají, ano, přijdou všichni, ale já jsem říkal, a kolik to je, oni 32 lidí. A teď jsme na dvorku a posledně jsme vystupovali ještě s kolegou, oni jsou mezi dva. Náma chodila drůbež, kozy, a já do toho se snažil něco kouzlit, je to velký půvab teda. No ne, ale je to něco, kam vlastně herec a zpěvák se nedostane, kouzelník, jo, protože když na to přijde, si tě můžou objednat i domů, ne? To můžou, ale ještě se to, ještě... No vlastně jednou už se to stalo. Už si kouzlil doma. Ano, na narozeninový oslavě. Akorát oni to chtěli, byla to dospělá oslavenkyně, chtěli to později, takže možná doteď nevědí, že jsem tam byl. Protože byli už tak unavený. No ale tyhle ty akce pro obce a pak děti, dětičky, ne? Děti málo. Děti jsou náročný publikum pro mě. No právě, no. A o strach trošku. No a o strach, no. Oni chtějí vědět, jak se to dělá, ne? To taky, mně se jednou povedlo, že jsem vystupoval v základní škole a já tam měl ty stolečky kouzelnický a vzal jsem si tam holčičku a chlapečka, teď jsem vysvětloval něco tomu chlapečkovi a holčička, já jsem si to vůbec nevšiml, vzala mezi tím dráhu k těm stolečkům a začala se koukat, co já tam jako mám. Co tam já mám? Úplně jako zblednul, že jo, co teď budu dělat. No. Takže jsem přiskočil, abych to zachránil a v tu chvíli jsem si to zvrhnul celý sám. Takže potom, to jsou perný chvilky. Ale mě takhle třeba ty perný chvilky, to bych možná ani neměl říkat, ale já jsem kouzlil i s hrdličkama.
A mně se stalo při jednom představení... A promiň, jako s ptákama, hrdičkama. Ano, ano, ano. A kolik jsi jich měl? Nejvíc asi 12. A to jsi měl doma, ty hrdičky? Doma, doma ve voliéře. A ty doma tam bydleli leta třeba kvůli tomu kouzlu, jako? No, ano, a já jsem si s nima povídal. Měli jména, ona každá... No, já si s nima povídal. Soused na mě koukal trošku divně, jako jestli je to v pohodě. Nicméně tohle bylo v představení, který jsme hráli v divadle, jmenovalo se Kouzelník, a během toho já jsem objevil hrdličku, a Bára Poláková, která to se mnou hrála, jí měla jako vzít, dát na takovej stojánek, kde už byla hrdlička z předchozího čísla. A následovala scéna, že si ty hrdličky spolu povídají. Uh-huh. A jak já už jí objevil, tak už byla taková jako unavená. Já jsem si říkal, ježišmarja, teď jsi mi dal tý báze, spadla na zem. Říkal, no to nejde tohle. Tak jsem jí dal do klobouku a tam ona se na mě podívala, už jsem viděl jenom... A co teď budeme dělat? A teď tam měla být ta scéna, jakože já a Bára dabujeme ty hrdličky, co si povídají mezi sebou. A ty jsi měl jednu mrtvou v klobouku. Já měl jednu mrtvou v klobouku, to jako blbej dabinku toho, že o co by si tak... Nicméně tam byl ještě Králík a jo, ten nás zachránil, takže si hrdlička nakonec povídala s Králíkem. Že si vydá Králík. Ne, ne, tohle to jsou hrozný věci, nebo to je stres teda hrozný. A s těma zvířatama to je ještě nebezpečný, že to nevíde, že jo? Na to se nedá spolehnout, na to zvíře. No, no, tam se hlavně snaží člověk je vycvičit tak, aby byli krotký a nebáli se, že jo? Protože ona, když potom začne vrkat, když nemá, a ty začneš dělat, že tam vůbec nic není a že... to nejde. No, tak... Promiň, já už to vypil, dáš mi ještě. No, tak... Prosím tě, ty jsi sem přišel nějaký vyprahlej. Mě totiž zajímá mimo jiné i ten stroj, já jsem to ještě nikdy nepoužil. To ti ukážu, tak počkej, já takhle doleju. Můžeš si to zkusit já? Ne, neřiv ti, no ty si to chceš zkusit, tak já ti dám tohle a můžeš to tam hodit. No tak dobrý. To já je... jsem to ještě nikdy ani neviděl a zase nechodím tolik. No tak my jsme napřed, teda lépe řečeno, Matony, to je jejich projekt na to zálohování těch umělohmotných flašek. A když to tam hodíš, tak ona jí to zmačká a vyjede teda poukaz jako na peníze, ale je to taková maketa toho, co teprve přijde, ale teď už jsem čet, že se to blíží. A kolik za to dostanu? Tady ne, tady nedostaneš nic. No tak já si to ale dostaneš velmi speciální štítek, že je to přímo tady z té show. Mm-hmm. Tak to, no, to budu mít památku. Tady to vidíš. Pardon, já si to chtěl někdy zkusit. On někdy blbne trošku, protože to je prototyp, víš, no a hoď to tam. Jenom to mám takhle hodit, jo? No. Hele, počkej. Honzo. Prosím tě, kouzeň. Víš, koho to je? Přišel kouzeň. Je to nejlepší k narozeninám. To je pro vás. Přišel kouzeň, panečku. No, to je moc hezký a to mě moc těší, že pro paní Marii Rotrovou jsme vykouzlili kytičku. A co pro Honzu vykouzlíš? Tak to zkus tam teď něco hodit. Schválně, co tě vyleze. No, ono tam nemůžeš hodit pevnou flašku. Jo, a mám tady starý nějaký, protože on pozná, že je pevná to. Tak to tam můžu hodit a něco bude pro Honzu? No, tak uvidíme, uvidíme. Já jsem sám zvědavej. Oni to někdy bývají kurvárny, co to? To by si snad tady nikdo nedovolil, ne? To jsem věděl. No. Počkej. Máš ještě... Jak je spokojený. To rozcíkalo do držky, no. Máš ještě jednu tu lahev? No tady mám ještě jednu. No, podívej. Tak já už asi půjdu, ale... Ne, dobrý. Honzo, je to jednoduchý. Hodíš lahev no. A podívej se, hele, podívej. To je zase tak pro tebe. Tak to se to spletlo. No. Tak děkuju moc. Tak děkuju. A já ti k tomu ještě něco přivez, protože teď, když jsme naposledy hráli to představí Saxana. Nechcete buchta? Ne, děkuju. Ne. A mě se nezeptáš, viď? Potom. No, za tohle to. Jako. Představení Saxana, tak se tam byl mimo jiné podívat i prezident Českého magického svazu. Jo. A my jsme se spolu domluvili na jedné věci, protože ty Marná Slava už si hrál v tolika věcech, kde byly kouzla účastný. To jsem kouzelný, no. No, to je kouzelný herectví. Tak my jsme ti tady, aby si se mohl dál rozvíjet, tady máš od nás takový dárek. Aha, čestný člen
Českého magického svazu. No, tak to děkuju moc krát. Teď patříš mezi kouzelníky. No. Podívej, já za to děkuju a myslím, že to je oprávněný. Já jsem jediný český herec, který v mládí hrál s ušima králičíma na sobě. A teď ve svém věku s nima hraju opět v té Saxáně. Čili vrchol mý kariéry je, že nahrazuju Morče nebo něco takového. Je to pravda, ale aby nedošlo k mýlce, Honza už nehraje toho Sígra. Jo? Ne, toho teď ne, v tom, fakt. V tom divadelním kusu. Tam hraje ředitele té školy, nebo vlastně obou škol. No jak co, v kouzelném světě, tak v tom co světě. Co hrál pan Bláha. Ano. No, ale mám uši pořád, jako tam mám akorát myší, tam jsem měl králičí. Což je moc dobrý, protože pak, když člověka někdo pozná, tak dělá dobrý den. Za kolik stojí kouzlo? To záleží jaký. To no pořádný, potom... no tak jako pořádný kouzlo. No tak jestli chceš nějaký... lítat nebo nechat zmizet staroměstskou radnici, nebo... No ne, záleží. Tak nebudu nějaký šušně staromák, mizet nebudu, tak jako, co to je za kouzlo, to nemůžeš dělat lidem. No Kaprofil taky nechal zmizet Sochu svobody a pak tam zůstala taky, že jo? No, Copperfield, to je na mě drahý zatím, ale něco takového, jako tady v divadle, kdybych chtěl dělat nějaký kouzlo tady přitom, třeba teďko. No, něco... tak třeba nějakou levitaci asistentky. To by šlo, to že by šlo, jako že by byla ve vzduchu. No, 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 prosím, to tě naučíme. A ty asistentky to mají na svazu, nebo kde to je? Ne. Ne, to si potom vybíráš ty sám. No, jako svaz mi nedoporučí nějakou? Myslím, že ne, to je jako... A vůbec u kouzelníků je málo ženské. Je pan Vodvárka jde pryč, asi je mu špatně. Mě znervóznělo. To je jako kvůli mně možná. No nevím, jestli to není další kouzlo nějaký. To ne. Ale tašku tam nechal. Zkus mu dát toho bursta, jestli přijde. To ne, no to uvidíme, jestli přijde. Ale tak k čemu mi je ten svaz teda jako... Můžeš být právě účastník na těch festivalech kouzelnických, no. Kde nebudeš jenom jako divák, který si zakoupí vstupenku, ale můžeš potom na kouzelnický semináře, na kouzelnický bazar, tam jsou všechny ty rekvizity k dispozici a tam si můžeš vybrat, co chceš. Ne, to dobrý, jo. Jsme si říkali, jestli se vám neudělalo špatně. Ne. A co vám bylo teda? Nechcete busta? No ani ne, tak chcete ho, já vám, no tak já vám ho dám. Když říká ani ne, tak já vím, že chce busta. Zatím vždycky, když tady byly busty, tak chtěl. Vemte si, pane Vodvárko, ono vám bude líp, no. Vemte si druhý na cestu ještě potom. Chcete ještě někdo tady busta? Ne, si dám já, no. Ale... To mi teď úplně připomíná to zase při tom druhém představení, co hrajeme spolu, Šíleně smutnou princeznu, tak tam po pauze míváme takový rautíky, který, to je úplně jako obdivuhodný, co kolegové Cina a Kohoutová si udělají. Kohoutová. To mi teď připomnělo, jak to zavonělo ty busty úplně. Chceš? A dáš si taky? Jo. Tak jo. Tak si dám. No a my totiž, Budecký že jo, rozhovor. V té herecký šatně, jedna z mála zábav, co je jídlo. Takže my tam takhle sedíme, ono je to ve sklepě, taková malá cimra, vypadá to v podstatě něco jako ta krypta pro ty atentátníky na Heidricha tam. Ježíš, to je dobrý. To je výborné. No já mám teď krabičkovou dietu, tak to jsem to teď trošku zvojtil. Tenhle asi. Jeden boost ti nic neudělá. No to já vím, ale to já si řeknu u každého dalšího. Já taky potom, to dělám. To je právě to. U každého, já si ti řeknu, já nemám hlad a já si to hlídám, ale ještě teda jeden koláč si dám. Protože ten jeden koláč, to množství toho, co se žeru, nehraje žádnou roli. Právě, to si říkám taky. Ale já byl tehdy strašně překvapený, protože já nevím, jak je to dlouho zpátky, třeba 15 let, a já byl takový jako pořádně vypasený. Ne, že bych teď nebyl, ale to jsem byl opravdu monstrózní. To jsem se ráno probudil, otevřel oči a už jsem byl spocený. No. To byla jako dřina otevřít. Tak mě bylo, když jsem přestal kouřit. Hmm. A jsem si bral asi 30 kilo. To chápu. Já už chodil po 4 skoro. No počkej, já si stoupnul na váhu a mně se skutečně objevilo error. Já na to koukal, říkal jsem si baterky, tak ne, jsem dal nový baterky. Udělat ani váhu dneska. Já dal nový baterky a bylo tam znovu error. Takže jsem šel, koupil jsem si s větší nosností váhu. Já jsem říkal, no tak se budu chodit vážit na veterinu, nebo jako co.
Nebo... decimálku. To ne. No tak, Romane, s ohledem na ty busty můžeš chodit častěji. Tu vodu to si probereme pak v divadle. Roman Šabrňák.